Čau, vítám vás u dalšího videa a dneska to bude opět NHL-ko, respektive simulace zápasů našeho národního týmu, protože jak víte, probíhá právě mistrovství a jsem tady společně s Elkem. Čus, kámo. Ahoj, Pedro. A dneska si dáme zápas Norsko versus Česko, který bude probíhat, nebo který reálně bude už dneska večer, dneska ve 20.15, už Norsko a Česko nastoupí reálně v zápase, takže se můžete dívat. A my jsme si řekli, že tady ten zápas opět zkusíme simulovat. Snad to nedopadne tak blbě jako minule, kde jsme teda dostali strašnou richtu od Švédů. 6-1. A jako nebylo to úplně ono. Na to nebylo úplně ono. Doufejme, že teda tvoje tady ta predikce, jak jsi říkal, že to občas vychází podobně, tak tentokrát nedopadla a my jsme ten reálný zápas vyhráli. To vlastně my ještě nevidíme, protože to nevíme. Máme přetočený, no. To by bylo dobrý, když jsme Švédy porazili. Ale tak je to furt skupina, hele, pojďme na to, pojďme hrát. Jinak příští video bude v pondělí, kdy hrajeme s Rusákama. A v pondělí před tím zápasem asi 2 hodiny vyjde další video, takže opět můžete kouknout. A samozřejmě, pokud se vám tady to video bude líbit, určitě dejte like a my jdeme na to. Kámo, Norsko, to musíme dát už. Jako je to bez problémů. Je to Norsko, to prostě musíme sejmout. Máme červený drezy, všechno funguje. Pastrňák Krejčí už prostě z Boston vypadnul. Buli jsme prohráli, a vlastně ty seš na buli, kámo. No to je jedno, buď na buli už. No, dobře, nebo tak já se prohodíme jako minule. Tak ty kill, teď dostaneme net gol. Já jsem modrý vlastně, celou dobu si říkám, co je. Dobrý. Ty jsi červený. Jsem červený, no. Tak pojď, kámo. Hele, Norové, ty budou... Pojď, Krejčí na pastu. To bude úplně co jinýho, hele. A ještě... Dobře. Škoda, kámo. Já ho sundám, no to seš ty. Kámo, nevyměníme si to zase. Asi bychom měli, no. Tak potom, popísknutí. Asi popísknutí to vyměníme. Protože já jsem si už fakt navyk na to, že jsem červený. Tak ale... Dobře, držím to, kámo. Prohození funguje, tak. Tak, změna strategie. Mrázek chytá dobře teda. Teď je to ono, to je ten správný ovladač. Jak jste si mohli všimnout, cestavy jsme neupravovali, to nebudem prostě dělat. Prostě hrajeme tak, jak nám to hra nabídne. A zase jako nezlobím se, že nám chytá Mrázek a hraje v útoku Pastrňák. Vůbec ne. Jsem s tím úplně jako v pohodě. Tak, kaše. Tak, kámo, teď to půjde. Dobrý, držíme? Neudržíme. Škoda, dobrý, mám to. No a proč? Jsi do menšího offsideu. Rámzal, jo, takhle. Já jsem ti chtěl rád zadovkou prostě na tebe. Mně přijde, že tady, jakože co ještě třeba do příštího zápasu musíme upravit, tak to jsou ty asistence těch nahrávek, protože tam musí být podle mě to špatně nastavený. To mi lidi právě spadla hokejka a to je jenom mé znamení, mě jenom mé spadla hokejka teďko na zem. Je to možný, kávo? Ale já no, nevím, jestli popravdu... to dobrá nebo špatné znamení. Teď druhá nebo? Ne. Kámo, mě jenom spadlo a to je špatný znamení. Ne, ale to dáš. Pojď přebudu s tím. To máš, jsem tam. Jsem tam furt. To bylo hezký, hezká střela. Dobře. Škoda. Kámo, to mohl mít. Mám ho. Ne, ty ho máš. No, nechce se mu, no. Nechce se, no. Nechce se tam narazit na mantinel. Hele, neměli bychom úplně faulovat, respektive na 5 na 3, nebo na oslabení jednoho hráče, nebo o jednoho hráče je to v pohodě, ale 5 na 3, jak jsme hráli minule, tak proč? Hele, já nové neumím nahrát, jsem zjistil. Já jsem se mě to není tebou. Myslíš? Já fakt pojď jsem... mi! Tady máš. Co pojď skřížíme to. No. Pojď, ne! Ještě. Ty, on to zase vychytal. Hej, ti obran, jako, ta obrana je dobře nastavená v té hře, fakt jako, že jo. Tak máte bzučící, jeden bzučící, je pak zajímavé, jak moc se to slyšet, to je bzučení. Příprava, fakt, je to dost podle mě slyšet, ale to se nedá nic dělat. Já takhle jiný dva ovladače nemám, takže... Tyve, já jsem ale marný obran. Foul. Přesilovka, hooking, někde. A to ani nevím, jak se, jako vím, jak se to dělá, dělal se to Ačkem. Já jsem to určitě neudělal. Podle mě to byl komp, ale nevím. Podle mě ho zahákal možná fakt před tou bránou, víš, no, jak to písknu, no, protože no. Do té doby se nic nedělo, jako. Aha, to si myslím, jo. Jo. Pojď mi. Krásně. Lová. Zaseknu. A pojď! Tyve, to bylo hezký, ale... Hezký, Petr. Jsem zkusil individuální akci, ale nevyšlo to, no. Držím název, pojď. Radši podržím. Jo? Jako dobře. Nebylo kámno. Tam dobře, tam... dobře, souhlasím. Nechcem dostat nějakého zbytečného. Ale Cukarilo, tyhle ten je dobrý, ne, zrovna no, docela. Ale vráček Krejčí, co jako dobrý, ne? Bora, na oslabení. Škoda, že Krejčí nebude hrát. A ten není taky zraněný nějaký teď. Ne. Ten je na šestí kole. Jdu. Já jedu furt, jdu tam volno, furt to tam jedu. Awkward handshake. Protože minule jsme pláceli takhle, no, tak nevyzkoušeli jsme si to úplně, tak, dali jsme jenom jeden gól minule. Tak, je vidět, jak málo gólů jsme zatím dali. A vedeme.
Krásná akce. To je hezký, to je hezký. Hele, a v oslabení, oslabení, víš, minule jsem to říkal, že to. Tak jo, dobrý, tak to by se mi líbilo takhle, bude vyhraný, jasnička. Dobře, tak se nepovědět. Jdu na toho druhýho. Dobrý, dobrá, no, to se nic neděje. Dají dobře, váš. Kámo, dobře. A jdem. Zajdu, jo? O, dobře. Dobrý, Hanzela, ne? Ne, dobře, ne, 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 škoda. Škoda teda. Nevadí, nevadí. Hanzel tank. Dobře, tak já se budu Poláka. Tam se toho vleze. Tam si klidně, ať si hrajou klidně v rohu. Krásný. Dobrý. Tak kámo, jdem, proč je to tam? Pět proti, no, proč? Už, ale já to mám, já to mám. Ale no tak, to bylo teda přísný teda ten hybrid. Já nevím, oni to, nemusíš se dotknout podle mě. Nemusíš, no. To je hybridní, no, takže bych to tu lehšil. Tak, brána, ten by měl hrát. Uh-huh. Vrána by měl hrát? Myslím si, že jo. Šup. Ne. Oh, viděl jsi to kam. Jak tam dojel. Ty už se nahrával, ale. Nás tady drží. Fau. Ne, není dobrý. Není, uf, ale teda. To je skoro vždycky faul tohle. Faul. Nic. Kámo, to si děláš tak, co je? Proč to nepísk? Tady se nepíská, prej. Jo. No, dobře, tak kratší. To je v pohodě, to je v pohodě. To je v pohodě, ale on je pomalinký, hele, hele. Dobrý. Můžeme hrát normálně. Dobrý. Oni jsou pomalí, ty norové, prostě, oproti těm Švédům. Teď to je zase jenom, že my neumíme hrát, no. No, ale musíme dát aspoň toho druhého góla, pojišti, ať to pojistíme. No to 100% někam, anebo ať z toho není problém. Dobrý. Dobře, jdu ti. Na. Kámo, to ti nahraju, to bude gól. Bude gól jako fík. Aha. Dobře, ještě můžeš, ještě můžeš. Ouuu, tak pojď. Jo, už to umíme, už krásně. To, to je Krejčí, nebo kdo to byl? Podle ksichtu si myslím, že to byl Krejčí, ne. Ruta. Tak to byl Ruta, no. Ruta. No, to bylo z druhého útoku, byl to bránce, no. Mm-hmm. Pěkně, ale 25 vteřin dokonce, to se mi líbí takhle. To má zavřený šatem. A to měl zavřený oči, kámo. To měl zavřený. To měl celou dobu zavřený oči a numéral gol, tak to čumím. A pojď, ještě čas. Ještě dáme, pojď. Ale... Škoda, nevadí. Už jsem tady chtěl teda vypíchnout to... a to už mi bylo problém. Ten dostal strašnou ránu. Nic nebude, nebude střílet. A Bzučák? Bzučákem do konce třetiny. Hezky, kámo, hezky, 2-0. Dobrý. Jakože proti Norům by to mohlo být ještě lepší, 3-3 na střely. Ale my máme prostě lepší střely. Tak, jako. 3 střelová góly, já myslím, že můžeme být spokojení. Přesně, to jo, jako kámo. Myslím si, že ten gólman má prostě 33%. No. To je strašný. To nechceš. To nechceš mít. To je fakt trapný, jo. Tak musí se zvednout. Hezky. Viděl jsi to? Pojď, pojď, pojď. Bejdi sám, individuální. Pěkný, pěkný, ale voráček, já to ještě vezmu. Hezky. Pojďte, postrčím ti to. No, jo, takhle. No, dobře, mám. Přebránu. Dobře. Škoda. Oh, to byla škoda, kam. Pěkně, mám to, mám to, mám to. Máš? Dobrý, dobře. Dobrý. Teď to tam hraju zpátky. Jo. Tyjo, teďka dobře jsme to tady teďka hráli. To je bez problémů. Proč? Proč jsem nehrál tam? Tyhle, to bylo pěkný tohle. Vyhazuju. To, jako... Nevyhazuju, on to drží. Kdyby byl nejrozsilnější, tak si myslím, že tam padne. Kámo, to jsme podělali, no. Tohle. Přitom jsme to měli úplně nádherně rozehraný a špatně, špatně, špatně. No. Hele, ale do, jako 2-0 pořád celkově dobrý. Je to dobrý. No, musíme se rozehrát, příští zápas s Ruskem, jako to... To je pravda, příští zápas musíme jako... To bude náročný. Kámo, ale tak zase ty Švédové... No! Ne. To je škoda. Hop, hop. Oj, škoda. Mám, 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 mám. Nahoru. Ne, tak tam jsem neměl úplně. Dobře. Dobře. Mám. Jdeme, nevím. Hop. Jsem chtěl na teď, že bych to nějak zkusil štrejchnout. Ale na druhou stranu, ty jsi mu tam dobře, ty jsi mu tam dobře bránil. Jako to bylo super. To taky plně moc neviděl. Hele. Tak, tak pojď, střela, jo? Pojď, pojď. Teď se trefím. Pojď. Ne. Au. Dobrý. Škoda, chvilku, škoda. Dobře, vyslíchme to. A, tak to je faulíček. To je asi malej faulíček, no. To už asi zapískaj. To je asi velký faulíček. To už asi zapískaj. A to nevadí, tak jeden gól jsme dali v oslabení, tak tam máme druhýho v oslabení. To je pravda, kámo. Norové uvidí, že nemá úplně cenu rád. Přesilovce? Jo. Tak oni to musí odhodit, teda úplně neuvidí, ale beru to. Hezky. No, takhle jsem to, no. Takhle jsem to chtěl. Pojď nahoru. Krejčí? Škoda. Ty, to byla škoda. Jedem. Jdeš, no, já jsem pozdě takovej trošku. To nevadí. Hop. Hned jsem měl z první. Ale dobrá, dobrá, dobrá. Zase, ale jako, zase nebezpečný. Zase jsme zahrozili.
Tak jo, teď vyhraju na 90. No, Ruta, druhý gol. Z první to bude. Ne, tak nic. Tak nic, no. Sorry. Ale ne, já se nechci prát, to je v pohodě, já se nebudu prát. Mohl si klidně, já to ne, ale taky dělám, že se pak neperu. Si jenom provokuješ. Jo, přesně, jenom vždycky vystřelím a pak se neperu, to dělám hrozně. Tyka se, jaká mu teď se strašně bylo nevěrábuli už. Ty vedy, jsem tam ještě tu hokejku. Jsem tam dával, nevím jak to. Jsem chtěl hrát. Tak jako nehraju Norové úplně špatně, přece to ten severský stát. Ale ono se to všechno jako srovnává, podle mě. No, dřív to fakt bylo, když jsi nastupoval na Lotyšsko, tak si se úplně vysmíval, že to bude 40-0 nebo kolik. Víš jako, A teďkon, ve finále víš, i ty Švýcaři třeba jak hráli loni, tak to byly úplně jako... Jako masakr, víš, že podle mě i ty Lotyši snad nebyly nějaký úplně marný, nebo Němci, pamatuješ si Němce? No, na domácím šampionátě. Němci, jak hráli prostě dřív, to bylo prostě strašný, že jo, tyhle, to jsem podělal. A teď prostě Němci jako brutálně zabijácký tým. Jako je to nahoru, jako je to super, jakože prostě už nemůžeš ty výsledky úplně předpovídat. A škoda. Ještě. Hop, že to nevzdám, mám to. Vrátím ti to. Zajdem, já mu to tam odstřelím a ty to tam, škoda. Mám to. Pojď před bránu. Ne, to byla škoda. No dobře, už si meči máme víc hrát, už to vypálí. Já jsem se přihraje dřív. Já mám zlomenou hokejku. Fakt jo. Dobrý, beru, mám hokejku. Vlastně, dobře. Ale stejně to zabručkáš, tak já to nechápu. Kámo, to tohle neměl pískat rozhodně. Už jenom kvůli tady tomu, jak jsme ještě hokejku museli brát a všechno. Ach jo. Víc tam byl normálně dřív. No to jsem byl. I přes tu čáru si podle mě přijel dřív. Ach jo. Tak to se mi vůbec nelíbí tohle. To podle mě pán rozhodčí prostě pochybil a... Teď jsme mohli mít šanci, mohli jsme utýct o ty tři góly a mohlo to být celý všechno jinak prostě. No. Teď chudinky jsme prostě chudinky, koudátka malinký, tak pojď. Tak jedem. Může to 5-5, hop. Tyve Davide, pojď, škoda. Aha. Číhal tam, veď, to mi řekni, co ti to dělá tohle. Nesmí. Dobrý. Hej, cože? Jsou dobrý prostě Norové, jsem to říkal, teď se zvednou hrozně. Zvednou. Teď se strašně Názek, zvednou. Názek, čistý konto. Cashby, kam. Dobrý, to už bylo kousek. To bylo hodně na hraně. Pojď. Hele, jdu. Počkej. Jdu, pojď. A zpátky. No jasný, to jsem chtěl. Jasně. Ještě jednou. Ne, škoda. Já zabiju, koukej. Ne, tak ne. Já ho zabiju. Tak pojď. Asi ne. Jak to vypadá, že jsem spadnul a já jsem chtěl bránit při rámce. Dobře to zkusil, v rychlosti, tady malé. Aha, dobře, ale s pukem, prosím, tak ne. Tady neprojedeš. Teda, nevím, kdo tam dal tu hokejku, ale to bylo jako... Ne, proč to nenahrá důležitý. Dobře. Viděl jsi to? Aha. Kdo jsme se ho rozebrali? Pojď se skřížit. Hop. Ty vole. Škoda vám nabil. Jsme nekoukali na to, já jsem taky nekoukal. To jsem měl střílet, no. 9-8 na střel, ale ti Norové se fakt snaží teda, musím znát. No jako kámo, ale oni nemají podle mě zase tak nebezpečný ty střely, no. Ne, naštěstí úplně ne. Třetí třetina. No ještě to chce pár gólů, aspoň ještě aspoň jeden, no, jeden. Aby když dostaneme góla, aby jsme pořád aby to pořád nebyl kontaktní, no, to je jasný. Vlastně offside, ne. Ty kámo, ono to neukazuje, ty jsi to vypnul. Tady tohle ne, tohle se nevypíná. Já jsem vypnul ne, že tam není to, že to ono ti to jindy ukazuje, my to máme na scéně, že ti to ukazuje, že jsi v tom offside vůbec. Jo. Že já jsem teď mohl jenom tak jako, mohl jsem se podívat na rozhodčího teoreticky, viď? No. Že měl asi čárový, je, teď jsem to podíval, zvedlou ruku. Měl by mít, no. Teď, oh, kámo, jde tam Pastrňák. To je škoda. Kousek. Allen, Faulíček. Byl tam pozdě, no, se do něj najel. Nevadí, stane se. Krečí tam něco si dokazoval. Hele, vedeme 2-0, nepotřebujeme jako, potřebujeme to jenom udržet, jako. Škoda, já jsem důval, že to nestíhne, že se najížděl do výhodnější pozice a ono ne. Kam? Faul, ale. Oh. Aha, jsme se tady dobrý. To si děláš srandu, to nám... To je škoda, ale... Ty nás normálně, my máme takovou smůlu, kámo, nic nám nevzne. To bych to dal možná i. A ono nám to hlavně switchilo ty hráče. No jasně, ale úplně tak zvláštně, no, v tu chvíli. Tak znova palát, dokáže se obsadit.
Důrazně do té brány, no trošku. Tak, trenér řekl důrazně u brány. Trenér řekl důrazně, ale musíš narušit golmana prostě. No. To by řekl Toni vždycky, musí narušit golmana a pak to půjde. Takže jdeme narušit golmana, jo? To je taktika vyslaná z trenér... Co? Nevím. Ty Vogo, jak si mu to vypíš? To je wow, nebyla to tyčka. Diváci to budou vědět. Ti slyší víc než mě. To je ono. Oh, teda... To je nebezpečný. Dobře, kámo, dobře se tam zrušil. Tak jeden. Ale tak... Ne. To je debilní, jak nemůžeš přesto... Mám jak to, mám bálí, to. Jo. A proč... Hele. Dobrý, krejčí. No. Tak, to už je trošku takového... Chtěl jsem narušit golmana. Nevadí, dobře. Narušil z golmana, tak teď tam bude. Teď, hele, teď je narušený, úplně narušený. Tak, pojď, vyhraj buly. On zlomí hokejku. To byla střela. Já už jsem zlomil druhou hokejku. To snad není, kámo, nám nomé. Hej, tak ale on tu hokejku nevzal. Ta hra je proti nám normálně. Prostě dvakrát jsem tam měl střelu, dvakrát zlomil hokejku. To by se normálně nestalo. Jedu, jo, zavezu to. Jeď. Tak ty, a to byla dobrá, ale tam jsem teda sice vůbec nechtěl, ale krásný. Oh. Ty proč to nevzal? asi jsem nechtěl. Kámo. Hej, ta hra nás prostě nesnáší, já už jsem na to přišel. Jako trošku tak vypadá. Gol, ne, dobrý. Drž to! Mrázku! Ještě fakt jako nestřílí dobře, no. Teda Rusové, Norové. Ne. Já už se připravu na Rusy. Teda. Bylo Norové, veď? Gol. Ty ve Mrázek, dobře! A jdem. Tak, zavezu to zase. Mm-hmm. Já to zkusím, to. Trošku tady. No. Kámo, nějak jako začínají nás tady tlačit, ne, trochu. Jako trošku to tady tak působí na mě. Oni jsou sice, dobře. Ale stejně to ještě mají, jo. Se tak trošku točíme teda. Já teda hlavně jako nevím. Tak, podržím. Ne, tady tohle, tady ten tlak to radši. Ať se vystřídá v klidu. Uklidníme to pěkně v klídku. Tak. Dobrý. Necháme, ať se nadechne, a jdem. Ne. Tak. Dobře. A jdem, pojď. Vidím, že nebude. Škoda. Tady to chceme hlavně držet. Co? Proč stál teďkon? To nahraje. Neměl kam, musel nahrát. Gudas? Tyve, to byl pěkný přechod teďkon. Proč? Ten Gudas mi to tam napálil. Máš to tam znova. Naruší golmana. Narušil se podle mě. Ale málo. Málo, ještě furt hraje, no. Furt hraju, hele, dobrý to je. Tak. Jako paradoxně podle mě oni budou na střelu lepší, ale oni nemají vůbec tu střelu jako nebezpečnou, ne. Zase, hele, zase ho narušuju tam. Víš to? Prostě ho znervozňuju furt toho golmana, ten nemůže, prostě není v klidu. Ne. Ono se to nezdá, ale to prostě ta hra vnímá tady to, jo. To prostě tak je, to je nastavený všechno a když takhle jdete tvrdě do toho golmana, to se prostě někde projeví. Jo, tak já jsem myslel, že nahraje dřív. Tyve, teď měl nahrát, kámo. Ty vole, ještě já vyhazuju, tak ten mrázek je. Dobrý. Dobrý. Hop. Hele, hezky. Ajajaj. Nějakej faulíček zase. Hele, a není možný, že je fakt v tom NHL-ku menší to hřiště? No je, tak aby je uší, že jo? Je uší, že jo, že mi to přijde hrozně veliký a vůbec na to nejsem jako zvyklý. A teď jsem úplně zmatenej. Jak se to tam má? Kámo, oni to furt mají. Hej, ale ten mrázek jenom je, kámo, ten mrázek jenom je magor, to nejde úplně nic jinak, to je, jak to mohl chytit. Fuh, držel vás krásně, no. Ale to mám rád tenhle moment. Tak jdem. Tak pojďme. Chtěli jsme ještě jenom góla. Pojď ještě, pojď. Ne. Oni se jim teď komplně strašně zvedají ty procenta, ne? Mě hlavně hra už je 6-4, že jo? Proč? Prosím tě, řekni mi proč, řekni mi jediný důvod, proč jsem nahrál tam. Jen jeden. Hlavně ne. Jestli na něj přijdeš. To už nemůžu prostě dát. Dobrý. Aaaa, proč to netrefil, to si děláš srandu. Kámo, to není možný. 7 vteřin, jsme vyhráli.
Ale Mrázek by mohl mít, veď to čistý. Konto právě, snažím se tady o to. Dvě, jedna. Teda jako, škoda toho golu prázdné, Petra. Jak je to možný, kámo. Ale na druhou stranu víš co, berme to tak, že jsme se nevystříleli. Jo. Dva goly stačily vítězství a na Rusy jsme o něco málo přijímejší. Kámo, ale vyhraný v hazování, 13-13, jo. Mm. 19-3 osobní souboje, tam jsme jako dobrý, tam to proto ti furt vybruje ten ovladač. Ale no, mé nás přestříleli, ale nedali prostě gol. Mrázek. Mrázek nám to první hvězda utkání, myslím si, že naprosto správně zaslouží. Jednoznačně, no. Jako trošku mi mrzí, že nebude na to mistrovství, no, ale snad nás podrží někdo jiný. Každopádně pro dnešní video už to bude všechno. Pokud se vám líbilo, určitě dejte like. Pokud byste chtěli vidět ještě jednu simulaci, tak se mrkněte tady Glelkovi, který tam bude nechávat hrát hru samotnou a bude to jenom komentovat, takže tam zase to bude možná, dopadne to možná trošku jinak, možná zrovna stejně. Já bych řekl, že ty čísla tam ukážou, že by Česko mělo vyhrát o něco víc, ale uvidíme. Každopádně, díky moc ještě jenom za zhlédnutí, mějte se fajn, rozhodně se dneska večer můžete podívat reálně na tady ten zápas, napište dolů do komentářů, jak si vy třeba myslíte, že to dopadne a v pondělí hrajeme s Rusákama, takže to vyjde další tady ta simulace a doufáme, že ty budou těžký jako. Ty budou těžký, no. To bude strašný. Nic, mějte se, díky moc a čau.